Zdravím všechny, vítám vás u dnešního videa. Dneska tady mám otázku týkající se smrti. Jde o to, že naše kamarádka je v situaci, kdy už je 3 roky potom, co zemřel její přítel. A jde o to, že pokaždý nebo velmi často se stává to, že když je sama, tak se jí začne vybavovat určitý vzpomínky. Ona začne uvažovat nad tím, zda nemohla udělat něco jinak, zda mu nemohla nějak pomoct. A dá se říct, že jí prostě tady ta událost logicky velmi zasáhla, takže je to pro ní tak nějak určitá tíha. A ptá se mě na moji perspektivu, zda nemám nějaký myšlenky, které pomůžou se tady s tou událostí vyrovnat. Protože očividně je to traumatický, když osoba, kterou milujeme, nám zemře. Takže rozhodl jsem se tady natočit tohle video, abych ti určitým způsobem na tohle odpověděl, jakým způsobem se na to nahlížím já. Předem můžu říct, že jsem požehnaný a velmi vděčný, že velká část nebo téměř všichni z mý tak nějak blízký rodiny jsou zdraví naživu, takže jsem tak nějak o nikoho z těch nejdůležitějších lidí na světě nepřišel, s výjimkou toho, že jsem přišel o otce, který svým způsobem s náma ani nevyrůstal a nevychovával nás. Takže já s otcem nemám jako dítě moc vzpomínek a otec. A vlastně tak nějak jsem se s ním bavil jenom párkrát v životě, jo. Ne, vůbec žádná zášť vůči němu, co se stalo, to se stalo. Ale byli jsme spolu za dobře, bavili jsme se párkrát v životě, až v momentě, kdy jsem byl starší. Takže když můj otec zemřel, což je pár let zpátky, tak nebylo to pro mě tak tragický, jako kdyby zemřela osoba, se kterou jsem vyrůstal a která mě neustále vychovávala, že jo. Takže teďka jsem přišel od někoho, který vlastně se mnou moc nebyl, takže to je trochu taková, byla to pro mě taková lehčí situace v tomhle tom. Ale naprosto chápu ty tvoje pocity, že začneš uvažovat, co by kdyby. Jo? Taky, protože v momentě, kdy zemřel, tak jsem začal uvažovat na tom, jako jaký by to bylo, kdyby se on zachoval jinak, kdyby dělal jiný rozhodnutí a jaký bych mohl mít dětství, co všechno bychom spolu mohli dělat a takovýhle myšlenky. Jo, takže to byla asi taková ta největší, jakoby ta nejhorší část pro mě v tom, že zemřelo takový ty věci, o který jsem přišel, že ty už nikdy nedostanu zpátky takový ty, nevím, rozhovory s otcem a tak, který normální kluci mají, ale já ne. Jo. Takže ohledně toho, dá se říct, že první věc, kterou musíme tak nějak zpracovat nebo pochopit, že je zbytečný naprosto si vyčítat, co bych mohla udělat, nebo jestli se nemohla se zachovat nějak jinak. Protože jde o to, že naše třeba rozhodnutí nemáme ani pevně ve svých rukou. Jde o to, že myšlenky se nám v hlavě tak jen tak objevují, takže my když se rozhodneme, tak to rozhodnutí, dá se říct, de facto ani není naše. Život prostě skrze nás vytvoří nějakou myšlenku, nebo život se skrze nás rozhodne a my pak konáme. Takže tím způsobem nemůžeme nikdy udělat chybu, protože prostě nejsme to ani my, kdo rozhoduje. Ve většině případech samozřejmě můžeš se na to podívat i jinak, ale z tohoto úhlu pohledu, když si řekneš, co teďka budu dělat, tak napadne ti nějaká myšlenka a to nejsi ty, kdo vymyslel tu myšlenku. To ty v tvém mozku se třeba vytvoří nějaký chemikálie a prostě bum, objeví se myšlenka. O, jo, tohle bych mohl dělat. Jo, a takhle chci, abys přistupovala i k té události, že nemohla si nic udělat jinak, protože nemohla ses ani nějak rozhodovat, neměla jsi lepší informace a co se stalo, to se stalo. Jo? Takže rozhodně to nejhloupější přístup, který k tomuhle můžeme mít, je, že budeme přemýšlet nad tím, zda jsme nemohli něco udělat jinak. To nás akorát paralyzuje a je to, způsobuje nám tu bolest, když začneme uvažovat nad tím, co by, kdyby. Jo? Takže ohledně tohohle naše rozhodnutí většinou nemáme ani pod naší kontrolou, jo? Takže my nemůžeme de facto udělat chybu. Tak to je první věc, která by ti mohla pomoct. Že všechno, co se stalo, je určitým způsobem tak, jak se to stát mělo. A nemůžeš to změnit a nemohla bys to ani udělat jinak. Neměla si ty informace, které máš teďka. Jo? Takže je úplně nesmyslný se tím utápět. Kdyby. Další věcí, kterou si ty musíš uvědomit, je, že existuje v tobě určitý samozřejmě nějaký napětí, určitý emoce v tobě furt jsou. Jde o to, že byla to nějaký velká událost, která tě hodně zasáhla a tvoje tělo na to reagovalo. Takže ty sama si řekla, že si občas popláčeš, což je úplně super, protože tím uvolňuješ to napětí, tím uvolňuješ ty emoce. Takže ohledně tohodle, vy ženy máte tu výhodu, že většinou se nebráníte tady těm pocitům, takže doporučuji
každému v takové situaci zavřít se do místnosti a opravdu dostat ze sebe ty emoce. Takže možná v sobě, řekl bych, že ještě v sobě máš furt nějaký emoce, třeba v steku. Můžeš být naštvaná na něj, můžeš být naštvaná na život, takže doporučuji ti zavřít se někam do místnosti a když budeš cítit, že to potřebuješ, tak opravdu se vymlátit do polštáře, zařvat prostě, proč jsi mě opustil, nebo proč zrovna jsem přišla od svého přítele, prostě naštvi se na něj třeba, nebo naštvi se na život, jo. Můžeš cítit prostě zášť k životu, že zrovna takhle úžasný člověk ti odešel z života. To je to, co musíš ty vyjádřit, prostě tady ty emoce, když nevyjádříš, tak to vybudou a bude to pro tebe mnohem těžší pak nějakým způsobem tuhle tu situaci zpracovat. Takže rozhodně si myslím, že furt tam nějaké emoce, které potřebuješ vyjádřit, jsou. Takže se neboj naštvat a tím uvolníš svalový napětí a uvolníš ty emoce. Další věcí, která je zásadní, je uvědomit si ten náš pohled na smrt. Jak jsem říkal v předešlém videu, tak my v naší společnosti máme smrt branou, jakože to je něco špatného. Dneska prostě za to budu doktor nepřijde a neřekne ti, poslouchejte pane, mám pro vás výbornou zprávu. Zemřete. Zbavíte se veškerého vašeho utrpení, už vás nebude bolet vaše tělo, všechny vaše problémy zmizí, nebudete muset platit daně, nebudete muset chodit do práce, nebudete si muset dělat starosti, všechno se o sebe samo postará a vy zemřete. Takže dojde k vašemu plnému osvobození. Nic takového se většinou dneska neříká. Dneska se prostě smrt považuje za velmi něco negativního, přitom je to součást života. Stejně tak, jako spadnou listy ze stromu, tak z těch listů se pak stane třeba nová půda. Jo? Tak stejně tak smrt je potřeba, aby díky tomu vzniklo něco novýho. Jo? Takže to je ten důležitý moment, který si musíme uvědomit, že smrt není nic negativního. Pokud smrt pokládáme za přirozenou součást života, stejně jako narození, tak už to mění takový ten náš přístup. Už to mění ten pocit, že tvůj přítel zažívá něco špatného. Třeba zažívá to nejlepší, co mohl zažít. Nebo zažil to nejlepší díky tomu, že zemřel. Jo? Samozřejmě je to otázka úhlu pohledu. Jo? Spousta lidí má smrt definovanou z toho, že se stane něco špatného, že třeba budou navěky uvězněni v temnotě. Jo? Možný je všechno, ještě jsem teďka tady v tom těle nezemřel, takže nevím, co je po smrti, ale lidi se prostě bojí, že po smrti je třeba konec, že budeme žít v temnotě a to vyvolává v nich špatný pocity, takže my odporujeme smrti. A když odporuješ smrti, tak odporuješ životu. A když odporuješ životu, což v té situaci děláš, tak se cítíš nepříjemně, tak se cítíš špatně. Že vždycky, když odporujeme té situaci, která se děje, tak zažíváme neklid a bolest. Takže klíčem je najít určitý způsob, jak ty tuhle situaci přijmeš přesně a budeš ji pokládat, že to je tak správný. Jo? Takže díky tomu, že tvůj přítel třeba zemřel, tak obrovské množství událostí mohlo zase vzniknout. Mohlo se vytvořit obrovské množství nových příležitostí pro celý svět, pro celý život, který ty ani nevidíš. Jo? To je to kouzlo, že my nevíme, co je zatím a nevidíme ten velký celek. Jo? Takže na jedné straně lidi umírají a na druhé straně se vytvoří děti, z temnoty přijdou de facto a to jsou osoby, které mají vědomí. Takže z ničeho vznikne něco, co má vědomí. A tady zase z ničeho nic umírá něco, co má vědomí. Takže tady to umře a tady se to zase narodí. Jo? Takže určitým způsobem já věřím třeba na reinkarnaci. A to si každý musíte přebrat tak sám. Ale doporučuji mít ten pohled, že smrt je přirozená součást života, protože všechny nás to čeká. Takže pokud smrti budeme zdorovat, jenom si děláme to zbytečně horší. Takže smrti se nevyhneme. Takže pro tebe v tomhle moment je teda klíčový brát smrt jako něco přirozeného, že to je možná to nejlepší, co se mohlo stát. I když samozřejmě to nevidíš, ty dobré věci. A tvůj přítel rozhodně tě měl taky rád, rozhodně tě miloval. Tak ten by přece nechtěl, aby ses utápila v pocitech. Ten by ti řekl něco ve smyslu, užívej si ještě tvoje problémy, užívej si tvoji bolest, užívej si tady ty všechny věci, protože za chvilku tě čeká to samý, co mě. Nebude to zase dlouho ten život trvat, jo? Takže to je ten klíč, užívej si ještě to, že můžeš řešit problémy, užívej si ještě to, že můžeš zažívat život, protože smrt přijde, jako přirozená součást života, a co se stane potom, to uvidíme. Takže
Mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa, ať vás provází síla a pamatujte, že život je jenom energie, nemůže jen tak zmiznout, jen se změní forma a bude dále plynout. Hotovo!